jede samo z toho kopce. Upadlo kolo Zlatan Vysty, tak zrušilo Slovenskou republiku. Vidíte, mě řábem vzali a postavili viděli kamína. Já si myslím, že Pručiáč, ta baba se jede tak, jak jsme ujeli, když pojedeme domů. Tady je to sice stoupavý kopec, ale mírný. Ale mírné, tam jsou větší hanky, si myslím, jak toto líbí. Tady už jsme za chvilku dole. Teda tu babu, jestli tam byl cíl nebo tam byl start. Dole je start, nahoře je cíl. A tak jako by do toho měříš, jo. Teď mi jede do protisměru dráhy. Oni to jezdí odtud na tady. Všechny ty. Že ta Irena má ten přívěs ponožku. Ty si vzpomněla na dávnových, že to nevyměli, nebo? Já už to vím, já nevím, 2-3 roky teprve. Jo. No. A vlastně, když ty pakyní, jak si vzali ten stan, tak Libas to řekl, my jsme to tak jako nějak souběžně. A Libas to taky viděl, že oni mají přívěs? Jo, to viděl ode mě. Ten stan zase určitě dá? Ne, protože už ho chtěl vybrat i Tomáš. Ano, tak jo, tam je. Ano. Proto já jsem se jí ptala, kdy oni pojedou, ona jakože nic neví a kdy pojede Tomáš, to že taky neví. Tak říkám, jo, fajn, nic. Ale nekam se dostali dál, už oni měli solární semafory a Česká republika nemá, tam má na akumulátor semafory. Vždycky, když jsou někde semafory takhle, tak je tam baterka ve škatuli. Velká. Nebo to čistá, který je z dílsky. Musí udělat pilíře a musí udělat celý. No. Dál těžší. Bych řekl, že už se letos ani ta baba tady nejela. No, to je taky možný, třeba už pár let nejeli, protože tady nic nepřibylo. To by tady byly vidět pár billboardů, samolepek a tak. Tady byly starý nápisy před těma 4 rokama na Matador reklama.
Tady už třeba už nejezdí, jo. Hlavně by to bylo dočáraný, jo. A ještě by to bylo samozřejmě, aspoň před minule někdy, tak to bylo brzdný body, že, a takové věci. Na startovní čáře bylo aspoň to vygumováno. Já si myslím, že už se to nejde. Tak to si nemůžu lajznout, když jsou tady takhle ty jedny pruhy a mají tam vůbec jiný. To už vůbec ne. To by tam Jako jednou se tady jela Evropa, to si pamatuju, ale to je všechno. Tak jak v Náměstí se jednou jela Evropa vrchol. Tady jaký jel ten z kopce. Kdybys viděl ty sajdy líby, jak jeli v těch Nebořicách, to bylo na těch rytíře. Stromy normálně, jak na véseku, nebo jak na zastávku, jo. A před každým stromem byl jenom balík a pytel ze slávou. Pytel ze slávou. Dohrazený. A oni tam jeli se starýma sajdama a on z toho ještě vylízal, úplně vylízal jak v Brně, když vyleze celé, jo. A pak se díval, že se zabil, že? On vylezl míň, poslal to do stromu, ten je mrtvý a to